Takže přišel jsem do auta, samozřejmě mechanicky klíčkem, páka zablokovaná, pedál, startovací tlačítko, displeje, všechno totálně mrtvý, klakson, prostě nic nefunguje. Můžu mačkat ovladač, odemknout, zamknout, absolutně auto na nic nereaguje. Dám klíček do skřínky, zašumělo v tom a rozsvítily se kilometry. Ale pouze kilometry. Zkusím teď, jestli něco reaguje. Klakson stále nereaguje, páka zamčená. Start, stop, mrtvý. Hele, pedál, pošlapal jsem pedál a objeví se systém fault, nějaký problém s klíčkem. Znovu šlapu, start, stop, nic. Zkusím vyndat klíček, ovladač, odemykat, zamykat, auto nereaguje. Na palubce stále svítí klíček, takže znova do skřínky a nic. Zkusím do polohy zastartovat. Rozsvítilo se auto, normální stav. Auto nastartovalo. Vítáme vás ze Volkswagenu. Hodiny, tak jako vždycky, když se tohle stane, se sami spustěj a vynulujou se na půlnoc. Tadyhle svítí nějaký klíček, teď už tam bohužel nesvítí, už je tam normálně rádio. Všechno vypadá normálně, hodiny nám dobíhají a zastaví se na půlnoci. Tak, konec bude. Šup. A všechno je normální. Auto zprovozněné.